příjemné chvíle u monitorů a obrazovek internetové televize Cesty k sobě. Dneska budeme křtít knížku a mm -hmm. k potrem... je herec Zdeněk Mariška. Já bych začal trošku ze široka. Brno zažil bych řekl v sedmdesátkách zlatá léta. Fotbalisti byli mistry republiky, kometa zářila. No a vycházeli i dvě zářící hvězdy Brně Bolek Polívka a Zdeník Mariška. O Zdeníkovi Mariškovi tehdy řekl pan Miroslav Horníček, že to je největší talent českého divadla. Nicméně ta hvězda pak skončila za oceánem. <laughs> Vzpomněl byste na ty sedmdesátky v Brně? No tak vzhledem k tomu, že jsme končili vlastně v Janáčkovou akademii, právě s Bolkem, Polívkou a, a s Eliškou Balcerovou, tak jste mě na to jako upomněl. 70. leta byly docela dobrý, ale um, potom se to začalo nějak horšit prostě, a tak jsme se rozhodli, že už tam nebude a byli taky nějaký takový průšvy v televizi v divadle a tak dále. Ale je pravda, že um, navzdory tomu, tomu režimu tehdejšímu jsme měli docela dobrou partu v Máheno většinou hře státního, teda dneska Národního divadla moravskýho. Že? A dokonce jste hrál i na provázku. I na provázku, v občas, jenom tak jako toho provázku jsme se vždycky tak nějak v průběhu let jako dotkli skoro všichni, kdo jsme tam byli v, v té skupině prostě dvou nebo tří ročníků. čmáňa tedy Zedníček, Skopal, Trávníček, Heřmánek, Bartoška, Polívka samozřejmě, Pecha. No. Takže občas jsme hráli i v divadle na provázku. To je docela zajímavé, že bych řekl, že herci se rodí ve vlnách. Že tohle byla vlna a od té doby vlastně, že by nějaká vlna nějaký kvalitní herců přišla, se říct nedá. Tak to já si netroufám jako takhle jako kritizovat nebo hodnotit, protože pochopitelně vždycky se všude najde nějaký talent. Ale dneska je taková zvláštní doba, že třeba režiséři nebo agenti se vůbec nejezdí dívat na nové talenty, které jsou třeba na oblasti. Že? Jo? A tam se najde člověk, který je fantastický, který by mohl okamžitě hrát třeba ve filmu nebo, nebo v Národním divadle nebo tak. Že? Jo? No, říkám teď, že ten kozub třeba v Ostravě, ten no, řek, no, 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 no. je taková výjimka, ale on se řekl by prosadil sám bez těch manažerů, že jo? takže našli si kluci cestu z toho ven. No a e, samozřejmě 70. let to byla normalizace, takže e, toho svobodného projevu moc nebylo, takže Čech šel do Ameriky, že do Spojených států. No tak tam bylo, tam bylo víc důvodů pro to, ale ty teď, teďka nebudu tady jako rozebírat, ale je pravda, že v 82. Tým, tým začali začaly takový ty nejšedivější léta, který jsem potom který jsme poznatky z toho jsme sbírali pochopitelně od známých a přes telefon a přes televizi a tak dále. Takže asi byli nejhorší a my jsme v 82. utekli teda jako napřed do Německa, a pak jsme čekali na vystěhování do, do, Spojených států celkem rok. 13 měsíců jsme čekali na vystěhování, no. no. a pak, abych skočil přes ten to, tak jsme se potom, jsem se potom vrátil v 90 něco jsme točili a pak v 95. na, na trvalý pobyt vlastně, no. Takže... A teď v divadle na Fidlovačce, Kmenovém, že jo? Kmenový je v podstatě divadlo na Fidlovačce, i když jako tam nikdo nemá angažma, jsme tam takzvaně na volný noze, smlouva o dílo, jako všude jinde, ale já jsem na čtyřech místech ještě u, u Honzy Hrušínského na jezerce, s Jiřinkou Bohdalovou dvě představení a já pak jsem ještě u Karla Hezmánka v jednom muzikálu a ve viole. A je toho dost jako na, to, na to že mi není 20, tak v podstatě máme ještě pořád co dělat. Jo. No to jo, a když k tomu ještě připočteme dubbing, protože hodně diváků pozná ten hlas. Že? Řeknu, to byl ten herec ten v tom filmu. Tak dubbing je, dubbing je jako docela velká součást jako mýho života. Uh, takže vzpomínám si na ty začátky v Brně, kdy ještě Kimi a pan, pan Fuxa nás vlastně učili tenkrát, to už je opravdu no, 50 let vlastně, jako když začínal tohle. Já si vzpomínám na to na, na jednou, že prostě na jeden takový zážitek zvláštní v dubingu, že um, to byl japonský film a my jsme tam přišli a tam seděli, tam byl nějaký, já jsem tam měl takou menší roli, ale stejně seděli tam samurajové okolo ohně a jeden z nich třeba stál a řekl, jako... No a tam pod tím bylo asi čtyři, pět českých vět. Tak jsme šli potom na pivo, protože to nemělo cenu, jako... Se tam muselo celý upravit. Ale takový jsou, to jsou zvláštní, jako... Samozřejmě se dělali většinou sovětský filmy tenkrát. A prostě filmy R, v. A. B. Ruská klasika jde ty do že znovu. Tam, toho... no, ta ruská klasika je samozřejmě ta je věčná, že jo? Ta je absolutní jako a je to veliká součást jako světové dramatiky, že mm. Takže... No, pro nás třeba, kteří jsme viděli ty bláznové zápisky, to divadlo jednoho herce, jo. to byl nesmrtelný zážitek, mnohé nás to inspirovalo. No, tak to už v 76. roce, myslím, no, Gogol bláznové zápisky, který jsem potom dělal několikrát ještě za oceánem, jako Samozřejmě v řeči anglické, takže jako to, ale myslím že, to, myslím, že ten Google měl taky, já si vzpomínám na jednu větu z toho, která možná platí, platí i dodnes, i když návštěvnost v divadlech se zvedá, ale Google tenkrát v roce 1860 napsal, že prostě lidi do divadla nepřijdou, ani když jim dáte lísky zadarmo. No. Takže taková no. věc. Ale stane se pochopitelně. Ale myslím, že dneska jako ta návštěvnost se zvedá po tom, co jsme byli zavřený rok a půl vlastně v té naší doby, době covidové. No a teď lidi chodí teda na poslední chvíli pokladně, protože se bojí kupovat lísky dopředu, neví, co bude, že jo. Ale jsou, myslím, stateční a přestávají se bát, tak doufám, že, že nás nezavřou třeba nějak brzo nebo, nebo neomezí teda um, jako návštěvnost třeba do 50, do 50 lidí třeba. Že? Já věřím, že dobré divadelní představení zvedá imunitu. Takže, že, a... možná, že, možná, že, na to má vliv, to je pravda. A je hrozně málo případů, že by se člověk nakazil jako divák v divadle. Že? Tam sedíte s někým, nemluvíte, máte roušku na, na, tom, takže jako je, to, je to docela Docela normální. no. Jako zkušený herec, co byste doporučil? Protože určitě se na nás dívají mladí lidé a chtějí třeba hrát, chtějí k divadlu, chtějí do filmu. Co byste jim doporučil? Já, to je strašně těžká otázka. To jako, je to samozřejmě individuální. Já jsem nikdy neměl, neměl tu odvahu učit. Ještě jsme tenkrát s Borisem Reznerem probírali, že bych mohl jít na, na, na damu jako učit, jako herectví třeba, ale já jsem říkal, no, ta domácí příprava je tak strašně velká a rozsáhlá a musí být pečlivá, že nevím, jestli bych to zvládnul, tenkrát k tomu prostě nedošlo. A já si myslím, že samozřejmě záleží na záleží na učiteli, na profesorovi, který jako učí, no a um, no ne, dneska spoustu spoustu lidí vychází teda ze všech možných soukromých škol a konzervatoří a a Damu Jamu a a to a ono je to dohromady, já nevím, skoro 200, 200, lidí, 200 Romeů a 200 Julí každý rok. Že jo? Takže je to těžký, ale doporučit něco, to je, to je opravdu hrozně těžké. To je, myslím, silně individuální záležitost. Teda. Mnozí lidé ještě třeba nerozlišují divadelní herec a filmový herec. Že, že někdo má představu, že bude hrát v seriálech, což je více mě spíš o tom obličeji, nebo, ale divadlo to je přeci jenom trošku jiné kafe. Že? Jo? Já myslím, že divadlo je takový jako myslím, nej, nejkomplexnější tedy, jako umění z této slovní jaksi, tvořivosti, jako protože na divadle se to nedá, ve filmu se dá ale co jako zakamuflovat nebo tak, ale na divadle, na divadle asi ne. Já jsem právě se stal v Americe jako součástí několika, několika komplexních jako uní, vlastně tomu říkají unie, u nás tomu říkáme, že to je prostě jako, jsi členem nějakého spolku, máš legitimaci a tam je nej, nejžádanější a nejvíc nejprofesionálnější je je být členem equity, což je jevištní, jevištní vlastně unie, nebo jak my tomu říkáme, pak je Screen Actors Guild, to je vlastně filmová unie. A ještě jsou dvě, rádio rozhlasová a, televizní, ale myslím, že ta, ta equity, ta je je jako nejžádanější, teda to je pravda. Tak jsme skončili u toho ve Spojených státech, jak jsou rozlišené ty stavovské profese, herecké na divadelní a filmovou televizní. Tak se v tom určitě shodneme, že to na těch prknech, v těch divadlech je to nejtěžší. Za prvé, že tam nic nedá schovat, a za druhé, tam musí být herec komplexní. Hlas, vizáž, pohyb, všechno, že jo. Práce s prostorem. No, ta konkurence třeba ve městě New York, kde jsem prožil 11 let, tak je obrovská, protože jenom ve městě New York je 40 tisíc registrovaných takzvaně profesionálních herců. No ale zase mezi hercema jde taková jaksi fáma, že prostě, já nevím, 85, skoro 90% je špatných nebo méně kvalitních, 7% je průměrných a 3% jsou geniální. Takže je to pravda, ale ta konkurence je obrovská, protože na muzikál třeba na jednu roli stojí přes noc fronta 2-3 tis, tisíce lidí normálně. A jedná se jenom o jednu roli. Takže ta komplexnost těch herců je tam v těch individualitách, v těch špičkách jako je fantastická, protože umí hrát, tančit, zpívat. Je to všechno jako to. Já jsem měl právě taky štěstí, to byla sice činohra, ale dělali jsme takovou, takový casting na hru, která se jmenovala Ghost on Fire, jako, jako neklid v duši by se to dalo přeložit. Byla to taková tragikomedie tragi o AIDS a bylo to do Chicaga, do Goodman Theater, do Goodmanova divadla. No a 700 nás bylo na tu roli a já jsem ji dostal. Takže jsem byl takový jako, to člověk, každý malý úspěch, ale to byla docela velká role. No a tak jsem za tři dny letěl, do Chicaga, no a pak jsem nikoho z toho, z toho, obsazení už neviděl, protože to je takový zvyk zase, že prostě tři a půl měsíce hrajete prostě s jedním obsazením lidi fantastický prostě a nikoho jsem nepotkal eh, potom ani v New Yorku, ani, ani v Kalifornii z toho obsazení, který jsme tam měli. Ale bylo to zajímavé, protože mezi náma byl, eh, be, mezi náma byl eh, takový vysoký černoch COPS, COVBS COPS, eh, kterýho jsem měl tu možnost eh, už dvakrát dabovat. Jo, Aha. což bylo teda opravdu zajímavé, protože on mě v tom Chicagu eh, vodil po nocích po barech. A ne, že bychom jako hlastali, to ne. Ale on měl nátrubek a všude jsme byli tak 20 minut, ne, ne ani půl hodiny. A on mě, on mě ukázal, a někde si vzal ten nátrubek a prostě, prostě s nima hrál o chviličku nebo tak, byl to úžasný chlap. A chtěl mě ukázat vlastně tu horkou linku mezi New Orleans a Chicagem. Z 30. let, Česká Linka, no. prostě taková to. A bylo to fakt, bydleli jsme v přepichovém hotelu v, v centru města, a bylo teda minus 40 stupňů. V Chicago je takový extrémní, že v létě je plus 40 a v zimě minus 40. Takže jsem jezdil do divadla na běžkách. Pak to bylo na břehu Michiganského no. jezera, kde, kde bylo zamrzlý, byl úžasný prostě. No ale 2,5 tisíce diváků každý večer, jo, takže. A vzpomínám si na to, že mě říkal ten můj kamarád, ten Kops, když jsme šli do toho hotelu, tak mě říkal, no tak vidíš, až tě pár let zpátky, nebo můj táta, by jsem ještě nemohl. Yeah. A to je pravda, že jako, že jako se ta doba trošku změnila, že když dneska je to zase trošku jiný. No. Ale bylo to, bylo to zajímavé, vlastně angaž, angažmá na půl, na, na tři, čtyři měsíce a konec. No a pak přijdete zpátky do, do jiného velkoměsta, jako do New Yorku, a člověk je zase nula. Jo, takže musíte mít agenta, to se na základě nějakých jaksi um, um, kritik, který vyšli, to se jako podařilo, takže potom jsem už pracoval s agentem, takže to šlo. No ale nicméně skočím na rok 89, no a v 90. roce už jsem, už jsem byl připravený, jakože pojedu sem, něco jsme tady natáčeli a, um, a pak jsem lítal zpátky jako do New Yorku. No a od 95. roku na trvalý pobyt vlastně. Um, vlastně jsem tady. Jako no. A Toch? jsem tady rád teda. Jo, ja, určitě. Jo. Já bych teda teď poprosil no. o přečtení. Jo, tak básničku. Jo. Od Jaroslava Kalouska. Přímo od něho, ano. Ano. Už jsem to pročet, celou knížku je to moc zajímavý. A přečtu vám teda první báseň. Krajiny. Občas si sednu ke svému dřevěnému stolku a vylovím z něho periskop z plátna. Opatrně otvírám mu oči. Krajiny, co prosedí se mezi čočkami a hranuly, jako by napadli můj štětec. A vláčí ho po ploše modré a po ploše bílé, a já v nich hledám sebe až za obzor. A kde nestačí už optika, volám tebe, neboť ty jsi kapitán. Ten, tak, jsi jsi měl, takovej, měl jsem tam takový přebreb jeden, takový jako trošičku jako šumlík. Náběh na šuml. To nevadí, aspoň lidi pochopí. Že i na šuml máme, že i mistr na internetu, to, samozřejmě máme, máme nárok na, na šuml i přes internet, pochopitelně. Tak já bych poprosil až Bětku, aby nám přišla s šampáněm. Oh. Hmm. Tak já tak na křes. Oh, Tak co, co no, můžeme popřát no, tak, v tvé knížce? No, Všechno nejlepší, až se to dobře prodává. Ano. A hlavně, ať se to lidem líbí, protože dnešní dny postrádáme poezii. Ano, ano, a ano. Nejvíc tu kvalitní, pochopitelně. Souhlasím. Tak na poezii. Tak na poezii. Ano. Tak, opatrně stačí. Tak asi tak, pokřtěná. Kdo ví, co ten obrázek symbolizuje? Radši to nebudu říkat. No, není to tak erotická pořadí. Tak, já moc děkuji, jak Alžběrce za křes, tak panu Zenku Mariškovi za moudré povídání a za to, že krásně přečetl tu báseň. Takže doufám, že se setkáme ještě někdy příště. Ano, a běž dál, všechny tvoje knihy jsou krásné a zajímavé. Tak děkujeme. Děkujeme. Taky děkujeme.